Já nekandiduji do Senátu, ale přesto jsem dnes tady v Hodoníně, a to nejméně ze tří důvodů. Jednak mi tu kdysi moje vlásky na kraťučko strihaly, takže Hodonín je pro mě určitě místem, které je významné pro můj život, ale to by asi nestačilo, proč jsem dnes tady. Já jsem přijel s velkou chutí podpořit Zdeňka Škromacha, protože Zdeněk Škromach je člověk, jednak kamarád, ale to v politice je dobré, ale důležité jsou i jiné vlastnosti. Zdeněk Škromach je člověk, který celý život hájí zájmy lidí. A já o tom něco vím. Vím, že to dělal velmi usilovně v odborech, ale ještě mnoho více vím o tom, jak to dělal v těch vysokých funkcích v té vládě nebo v tom parlamentu, a dělá to dodnes. Zdeněk Škromach je zárukou toho, že bude v těchto věcech, pokud bude zvolen do Senátu, pokračovat. A přátelé, ten třetí důvod navazuje na ten druhý. Ono tady zůstalo mnoho naštvaných lidí po těch volbách, které byly do parlamentu, a mnoho lidí, kteří podporovali sociální demokracii, tak si myslelo, že to bude jinak, že sociální demokracie bude ve vládě, bude moci uplatňovat svůj program, bude moci hájit zájmy lidí, kteří dali sociální demokracii důvěru. Ta situace bohužel je jiná, ale svět nekončí. My ho můžeme společně změnit tím, že budeme podporovat kandidáty sociální demokracie do Senátu. Když získáme v Senátu dostatek pozic, tak to té vládě můžeme z toho Senátu trochu vrátit a změnit zase ten svět v České republice tak, jak bychom si ho společně představovali. Takže já bych přál Zdeňku Škromachovi, aby dostal hodně hlasů od vás, a věřím a jsem si jist, že se to snad povede. A přál bych sociální demokracii, aby získala z těch 27 mandátů, o které se bojuje, aby jich získala alespoň 12. Protože pak bychom mohli té vládě poslat opravdu silný vzkaz.